chceš držet? Janku, máš něco? Berou, berou. Berou, berou. Jdeš, jdeš. Máš to držet? Ty vole. Pájo, a někdo to musí chytat, běž taky do vody. Jo, já to nebudu. Běž víc ještě do té vody. Běž dál od břehu. Ať tu rybu chytneš, ať ho vytáhneš. Tam bude nějaký skot. A zmizí. Ty už to je, vole. Ještě dávno jsem čekal, dneska celý den, vole. Ne. Jo, zase vítá. Myslím, že jsi tam jako 50, jak mě mrdne, vole. Já to vymažíš to video, vole. Chceš loď? Myslíš, chceme už nadhodit, no, dělej. Janku, chceš loď? Ty to je něco velkýho, ale fakt asi. Uh-huh. Nebo žádný je dobrý herec. Ale už to táhne, jo. Už to vidíš, že to končí ve vodě? Takže to tam uprostřed. Jo. Tak to bylo ono. Já no. Myslím, že tohle asi teda nebude stačit. Čáku, tohle asi nebude stačit. Jo, ty vole, jde to ven. A to bude na rohlík? No, to je klasika. Už je tady, vole. To tě nezajímá, to už je zežraný, Čáku. Já vím, že to nezajímá, musím dít. To je z tebe amur, a teď to vystartuje, to je tak na půl hodiny, nezachytáme to si. To z toho ty vole, to bude něco pořádný. Pojď, ale on to asi zemka žádný nedotáhne, budeš taky musel jít do vody. Ne, to tady nedotáhne. Ty už tam se bolí ruka, vole. Zavolím Martinovi. Pošle mu tu fotku. Jo, to je si. Ty to nahráváš? Jo. Ty vole, to bude něco pořádného. Mohl by to být nějaký ten jeseter. Sume jsme rozdělali. On tak taky může být, ne? Čanku, rychle, mě se to vybije. Já to mám telefon, ale taky můžeš nahrát, jo. Tak to vydrží to ještě? Já nevím, asi jo. Už nahrávám 3 minuty. Už to tady bude. A co to nadechne, jo? No to pak strašně zeslábne tady. Ono to dechá celou dobu. Ale mě jako vzduchu. To uvidíš, jestli to bude amur a teďka se dotne dna, tak uvidíš tu palbu. Zkus tu rybu vytáhnout na hladinu. Já už jim bolí ruka, jak sedí. Já zase to nechci. Ne, tam ne, protože tam se nám ztratí, jo. Tam jsou klacky, Čanku, odsaď pryč. Já bych tam šel. Na záchod. To je kapsík, vole, co to je? Ty vole, hej, jestli to bude, Janku, pod 50, ne, pod 60, tak ne. To je podseklý, proto to nejde vytáhnu. Janku, jestli to je podseklý? Já nevím, vole, ale to je malý asi, vole. To ne snad, ty vole. To je malý, vole. Co to je? Ty vole, co to je, vole? Ty to bych, vole, vzal do ruky, vole. To by máš klofa, dělej. Ty já jsem myslel, že nějaký metrovej, a co to je? Ty to je takhle větší, jo, já tady. No ty to by máš. Tak musíte jak minule. Prej, já musím na loď a teďka já musím do vody podívej, to nemá ani 50. Pojď, jo, možná má 4, možná má i míru. Janku, ty ho musíte zachytat, ve tý tady jdeš, co si děláš? Pojď ven, už nemusíš hrát, pojď ven. Pojď ven. Ty vole, co to je? Tak je pěkný, ale jako... To je menší jak tvůj, vole. No to jo. Do hajzlu. Ty už jsme to vody. Chceš pomoct. A hodně to nezamotáte. Ty já musím rychle chytat. Do hajzlu. To je hezký, jako to jo, ale... Ty má ten čus, to neměl dávat. Já to... Já jsem čekal. Jako ten je pěkný, ty vole, jsem si, že to bude 80. Jo. Metrovej amur.